No jo. Já bych měl věci. Ach jo, to jsou tak krásný holky, vole. Ahoj. Šubejníky. Oh yeah. Yes, yes. I ďábel. No pojď, pojď. Ano. Jeď, vole. Tak co je? Zdar, vole. Ahoj. Hej, Pepa byl v Bohunicích asi a byl hrozně nasranej. V Bohunicích byl. On jel do Bohunic sám, ne, protože bylo... No hej kámo, my jsme dávali sraz na Moraváku, nebyl určitý čas. Tak jsme tam prostě s Hebčou nějak dojeli a hrozně dlouho jsme tam felili a najednou jsme potkali všechny vás, ale nikoho, vole, toho, koho jsme měli. Co, mě jste měli potkat? Jo, ale tak pičo, ty jsi byl domluvený až v pozdním čase, vole. Pepa tam dojel čekal, nebyste nebyli tak flausil do Bohunek. Já vůbec nevím, vole, jak to bylo, vole. To se dozvíme, až sem dojede a on nám to pičo vysvětlí hnedka, dostaneme zmrda, pičo. Hnedka takový diktátor. To je klasik, vole. Rybičkama, ty vole, takže vole, no way, ty vole, prostě musíš, vole. Jo, takže my jiný spoty. Piče, kámo, ty piče. Kámo, když jsme měli chemii, ty vole, tam byl aj bazén, ty vole, a kámo. A tam bylo právě to, No, bez tak, vole. tam bylo právě, ty vole, to akvárko, kámo. A prostě... Jo.
Jako najet do toho.